Dobrý bal, Vojta! Dobrý bal, Vojta!
Matej, Matej, pojď, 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 poj
Maria! Ježiš Maria! Tomče! On vyskočí jako z koza. Zatáhni to!
Nebudou, nebudou. Ty vole, když to je hrozný, vole. Jdem, kluci! Srovnáme!
Jo, no. Tak to dává tu respekty, kurva. Ty cílej, ne, kurva, ty jo, pořádaj, víš. Je tam ten Harvey Langer.